fi. Da. Slovo mi se dotýkají, tak nula. Oni se dotýkají, no. Takže nula to nebude půjde. No, tak to už no. Neplatí, jo? No. Tak to už to je to už zrovna hodno, zrovna by jel, jo. Ale to bylo dobré, ale to bylo. Jedno to. Krásně to.
Počkej, kam čemu jsem dělal? Moc síly.